Dámy a pánové, ještě jednou krásný dobrý den. Dovolte mi přivítat zde paní ministryni Marii Benešovou a nového předsedu Vrchního soudu Lukáše Nerfla. Paní ministryně, předám vám krátké úvodní slovo. Já děkuji. No tak já mám tu čest dneska uvést do funkce, nebo jsem už uvedla do funkce pana doktora Nerfla, který, jak jistě víte, byl v polovině prosince jmenován předsedou Vrchního soudu Praha panem prezidentem, a kterého jsem navrhla jako jediného kandidáta. Je to vítěz výběrového řízení, nesporný a jediný, a budeme pokračovat takto tím výběrových řízeních i nadále. Budu respektovat vítěze a budeme se snažit přesvědčovat ty nejlepší z nejlepších, aby kandidovali. Letos nás čeká celá řada těch výběrových řízení. Budeme začínat nepochybně Českými Budějovicemi, pak přijde na řadu Ústí nad Labem, které se uvolnilo, a budou přicházet další místa, kde tedy dochází jaksi k ukončení toho mandátu jednotlivých předsedů. Takže to bude náročný rok, ale věřím, že se to povede a že bude dostatek kvalitních kandidátů, kteří ty dosavadní předsedy nahradí. No, pan předseda dnes začíná, takže mu přejme hodně úspěchů do další práce a aby tento soud měl dobrou pověst, tak jako má dobrou pověst Ústí nad Labem po jeho tam angažmá. Takže spíš mu asi předám slovo a řekne vám víc. Děkuji. Tak já si moc vážím té možnosti se vrátit na Vrchní soud v Praze, tentokrát dokonce v pozici předsedy. Samozřejmě jsem přemýšlel nad tím a i před výběrovou komisí jsem obhajoval nějaké své záměry pro Vrchní soud v Praze. A kdybych to měl shrnout asi do dvou bodů, tak budu se snažit, aby Vrchní soud v Praze projevoval větší otevřenost a aby tady byl důraz na usilování odbornosti specializovaného vlastně odvolacího soudu, který je soud v Praze. To znamená, že budu určitě činit kroky k tomu, abychom věnovali velkou pozornost výběru nových soudců Vrchního soudu v Praze, tak jak se bude postupně přirozeným způsobem kádr soudců obměňovat. Rád bych v tom navázal intenzivnější spolupráci s krajskými soudy, využil nějakou možnost určitých studijních stáží pro soudce krajského soudu, tak aby byla možnost vlastně potom i po té pracovní zkušenosti vybírat ty, kteří se na tu práci odvolacích soudců hodí. Rád bych, aby se i soudci Vrchního soudu zapojovali do vzdělávacích aktivit, a rád bych, abychom postupně přistupovali po vzoru nejvyšších soudů ke zveřejňování pravomocných rozhodnutí Vrchního soudu v Praze, protože právě jako specializovaný odvolací soud celá řada těch rozhodnutí je určitým potom vodítkem pro účastníky řízení i pro ty instančně podřízené soudy, kudy se vlastně ta judikatura a rozhodovací činnost tedy ubírá, a může to do budoucna plnit velice dobrou úlohu v tom, aby bylo zřejmé, jak se podobné kauzy soudí, tak aby se jim třeba dokonce i od budoucna předcházelo. Takže to jsou skutečně řečeno takové ty první plány, které mám, a věřím, že vlastně s vedením Vrchního soudu a s kolegy soudci se určitě podaří je postupně realizovat. A dokonce si myslím, že budou přibývat ty plány další, protože jsem zvyklý samozřejmě zapojovat do toho, u té tvorby té strategie další kolegy a využít potom těch nápadů a dalších plánů k tomu, jak tu situaci vždycky posouvat dopředu. Takže na to se moc těším a doufám, že se to bude dařit.
Paní ministryně, paní předsedo, děkuji za úvodní slovo a je samozřejmě prostor i pro vaše dotazy. Česká televize se hlásí. Česká televize, paní ministryně, já bych vás chtěla požádat, jestli byste mohla zhodnotit to působení předchůdce pana doktora Merkla, případně jaká máte očekávání, že něco eventuálně bude dělat jinak. A na pana předsedu bych měla dotaz ohledně apelu pana prezidenta při jmenování. Tak tam zaznělo, že by se třeba i vaším přispěním došlo ke zrychlení všech těch procesů, tak jestli máte v té strategii zařízen právě nějaký takový bod, který tomu zrychlení eventuálně přispěje. Děkuji. No tak pan doktor Derfle je známý svým působením funkcí nad Labem, že ten soud skutečně povzvedl k lepšímu a že tam zanechal viditelnou stopu. A já doufám, že ta stopa bude směřovat i sem a že tady se také naplní ta očekávání. Je to takový čerstvý vítr do zdejších vod. Ono je dobře, že ti soudci přece jenom se po určitém čase obměňují, protože zase přichází nová invence, přichází nové nápady a já věřím, že pan doktor je v tom věku, kdy tedy určitě lze očekávat, že tyto nápady mít bude. Takže to je asi pokud o jeho hodnocení a ptal jste se ještě na... Jestli byste mohla zhodnotit předchůdce pana doktora Budeše a jeho práce, jestli případně čeká, že bude jinak rukou pana Depla? No tak jinak asi těžko, protože justice přeci jenom není zrovna instituce, která by nějakým způsobem se měnila, ale očekávám, že pan doktor přinese ty nové nápady, jak jsem řekla. Má v podstatě volnou ruku, takže si tady poskládá jistě postupně to vedení, jak bude požadovat. Jinak zatím se teda nemění ty pozice místo předsedů, ale až jim začne končit mandát, tak jistě si sem přivede své lidi. Takže je to plně v jeho rukou a věřím, že se naplní jaksi to, co v Ústí nad Labem již se naplnilo a že bude pokračovat v těch dobrých nápadech, které jsou ceněny. Takže otázky na mě směřovaly k tomu, co budu měnit k tomu, aby se zrychlovalo řízení vrchního soudu. No, já bych úvodem chtěl říct, že situace v Ústí ve vztahu k rychlosti řízení byla podstatně horší, než je na vrchním soudu. To znamená, vnímám to tak, že samozřejmě rychlost řízení vrchního soudu v Praze určitě jde zlepšovat. Myslím, ale pan prezident nenarážel na žádný konkrétní případ vrchního soudu. Spíše jsem to vnímal jako takovou obecnou výtku justici. A to znamená, já jako předseda soudu mám určité personální kompetence, je potřeba ale vnímat, že ve vztahu k soudcům jsem víceméně první mezi sobě rovnými. Mám pouze kárné kompetence a ty moje řídící směřují především k tomu, abych jim zlepšil podmínky práce. A to je skutečně věc, kterou jsme v Ústí se naučili nějakým způsobem dělat. To znamená, že budu věnovat první měsíce své činnosti tady, abych se seznámil s organizací práce soudních kanceláří, využíváním vlastně těch našich soudních počítačových programů. Dělám si určitý vnitřní audit těch procesů a potom se zamyslím s kompetentními spolupracovníky, co by se dalo zjednodušit, zrychlit, tak aby se soudcům šetřila zbytečná práce a mohli se vynat rozhodování. A s tím souvisí to, co považuji ještě za momentálně důležitější otázku, a to je právě zaměření pozornosti na zvyšování odbornosti toho rozhodování. A to souvisí s tou možností těch soudců zbavit se určité méně kvalifikované práce k tomu, aby se mohli více věnovat i do hloubky těch případů. Takže vnímám to, že jsou to určité spojené nádoby a pokusím se ty svoje kompetence zaměřit k tomu, aby soudci měli víc času na to rozhodovat odborně a rovnou tu svoji rozhodovací činnost s ní seznamovat ty instančně podřízené složky a rozhodnost a nějakým způsobem tím té společnosti víc posloužit. Jsou další dotazy? Česká justice. Dobrý den, Eva Paseková. Já jsem se chtěla zeptat pana předsedy, jestli zůstanete soudit i a případně kolik, jaký budete mít nápad. A paní ministryně, jsem chtěla poprosit, jestli můžete komentovat dnešní výroky vrchní státní zástupkyně Lenky Bradáčové, která řekla, že pokud v té pětičlenné komisi pro výběr vedoucích státních zástupců bude soudce, že je to podle ní protiústavní.
Tak to mám začít. No já